Tohle je pražská magistrála, respektive její polovina, ulice Legerova, která prochází okrajem Nového Města pražského. Teď je ráno, provoz není zase tak drsný. Druhá polovina magistrály je tamhle, ulice Sokolská. Opět hustota provozu není tak strašná. Nicméně přejít magistrálu i na vyznačených přechodech je strašná otrava a pokoušet se jí přecházet jako tamhle kolega, včetně psa, je vyloženě riskantní, zejména v dobách, kdy tady takovéhle mezery na červenou nebývají. Proto na konci Koupkovy ulice je jiný způsob, jak se přes magistrálu dostat. Budeme se podívat. Tenhle podchod je něco, o čem málo kdo ví a málo kdo to využívá. Ale je to naprosto pohodová a bezpečná cesta, jak magistrálu podejít a jak se těm šíleným proudům aut vyhnout. To světlo na konci tunelu, kam za chvíli vyjdeme, se jmenuje Fignerovo náměstí. A je to zajímavě urbanisticky zpracovaný prostor, kterým tenhle podchod prochází. Ale aby nezůstával celou dobu zahloubený v podzemí, tak se uprostřed zvedá téměř na uliční úroveň a pak klesá zpátky, aby mohl podejít druhou polovinu magistrály. My se zkusíme zastavit tady uprostřed a trochu se rozhlédnout, protože kolem nás jsou klasické vinohradské činžáky, jak už jsem několikrát připomínala, s krásnou výzdobou fasád, na kterou se nikdo nekouká, protože všichni drží zraky u země. Tady ten nárožní dům s věžičkou je vyloženě výstavní a musím kvitovat s velikým nadšením, že většina domů má tu fasádu alespoň v dvoubarevném provedení, které zvýrazňuje ty architektonické prvky, které na těch fasádách jsou. Jediná tahle strana je trochu překvapivá, ale uvidíme něco zajímavého, až projdeme druhým podchodem. Musím v tomhle případě ocenit přístupnost podchodu a absenci nutnosti obcházet velkou část náměstí, aby se člověk k němu dostal. Takže tady je schodiště přímo na chodník podél západní části magistrály. Podchod je v nedávné době vyzdoben obrázky a citáty z akce, která se jmenovala, tuším, Queer Prague a centrovala se na duševní zdraví a queer tematiku. Tady na konci podchodu nás čeká architektonicky sice lehce zajímavá, ale pro většinu lidí esteticky nepřitažlivá budova. Nicméně tamhle za rohem už na nás vyhlíží budova, které bych chtěla jednou věnovat nejspíš celou jednu procházku, celé jedno video, protože je to velice zajímavá ukázka cihlové anglické novogotické architektury a je to porodnice u svatého Apolináře.
na kterou se nám otvírá pohled tady, ačkoliv musíme odhlédnout od toho technického detailu trubky, která prochází na tom překladu nad touhle ulicí. A tady vidíte aspoň ochutnávku toho, jak vypadá Apolinářská porodnice. A za námi východ z podchodu, kterým jsme právě prošli. A před námi cesta do Nového Města pražského. A vyloženě nedaleko od všeho ruchu města se nachází zahrada, která je mnoha lidem rovněž skrytá, ačkoliv se tady dá krásně schovat před tím lomozem venku a v létě se tady schladit, protože se jedná o jednu z největších zelených ploch ve vnitřním městě a v rámci Nového Města pražského. Jsme právě na začátku cesty do takzvané Kateřinské zahrady Psychiatrického ústavu Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Tahle zahrada je původně zahradou kláštera obutých augustiniánek, který tady stál již krátce po založení Nového Města pražského Karlem IV. V druhé polovině 14. století. A přestože klášter byl zrušen v roce 1784, pokud si pamatuju správně, kdy byl dekret Josefa II. O rušení klášterů, tak i přesto si bývalá klášterní zahrada zachovala některé prvky, které na tehdejší využití odkazují. Dneska je tady pavilon psychiatrické kliniky, školka, která sídlí v domě, který byl postaven pro jednu z mecenášek kláštera jako útočiště. A když projdeme tudy do zahrady, tak uvidíte, že se jedná o zahradu typu anglického parku. To znamená zahradu bez speciálních úprav záhonů nebo keřů. Pozornější z vás možná právě zahlédli veverku, podobně jako já, a ne jednu. A každopádně anglický park často býval taková sbírka okrasných a exotických a zajímavých stromů, které majitelé těchto zahrad v podstatě sbírali a vysazovali na svých pozemcích a tím ukazovali světu a své společnosti, že na to mají a že něco znamenají. Dneska je zahrada upravená skutečně jako park k procházení, k odpočinku s lavičkami, s cestičkami a v jedné jeho části jsou dokonce pozůstatky tenisového kurtu, který tady býval začátkem 20. století. Každopádně nás zajímá cesta ke kostelu, který můžete tušit tamhle za stromy, kam se vydáme. A já vám zkusím cestou povědět něco o jeho historii. Ten kostel je kostel svaté Kateřiny Alexandrijské a byl založen spolu se založením Nového Města pražského Karlem IV. A uvádí se, ale také se rozporuje, že byl součástí takzvaného kříže pražských kostelů, tedy 5 kostelů, které, pokud je na mapě spojíte čarou, vytvářejí kříž a jeho středobod, kde se příčky kříží.
Ovšem není zcela jisté, jestli ten záměr skutečně byl takový. Na druhou stranu, jak známe Karla IV., klidně je možné, že nějaký takový záměr měl. A v rámci tvaru Nového Města pražského není úplně jednoduché takový kříž umístit tak, aby pokrýval celé město. Takže tento kříž pokrývá jeho jižní část a na jeho hroty patří kromě kostela svaté Kateřiny také kostel svatého Štěpána, tuším, kostel svatého Apolináře. Kostel svatého Karla Velikého by měl být v centru toho kříže a právě teď se mi z hlavy nejspíš vypařil ten 5. kostel. Každopádně informaci dám na obrazovku, abych to upřesnila. Tenhle kostel ale možná, jak sami vidíte, jako gotický kostel nevypadá. Zůstala z gotické stavby pouze ta uzoučká ve vrcholu 8boká věžička, kterou je možné rozlišit na mnoha výhledech na Prahu a velice snadno mezi věžemi Prahy Kateřinský kostel poznat. Nicméně zbytek té stavby byl barokně přestavěn v první polovině 18. století a architektem byl velice známý barokní architekt mladší z rodiny Dientzenhoferů Kilian Ignaz Dientzenhofer. A v této podobě kostel patřil klášteru Augustiniánek. Klášter máme schovaný za kostelem, tady z něho vidíme kousek, ale celá tříkřídlá stavba je schovaná za kostelem. V této podobě fungoval kostel ještě dalších přibližně 40 let, než došlo na zrušení kláštera, které jsem zmiňovala. A poté po nějakém období lehkých zmatků s určením toho, k čemu mají klášterní stavby sloužit, tady skutečně začala fungovat již tenkrát, dalo by se říct, psychiatrická klinika, ovšem tehdy by se tomu tak určitě neřeklo. A zajímavostí je, že v prostorách této nemocnice pro duševně choré zemřel Bedřich Smetana. Zajímavou spojitostí také je, že pokud odhlédneme od kostela a skrze stromy a bývalou klášterní zeď se podíváme tímto směrem, tak tam je schovaný letohrádek Amerika, Michnův letohrádek, kde zase se připomíná jiný hudební skladatel, a to Antonín Dvořák. Každopádně půjdeme se podívat teďka ke kostelu na některé jeho detaily a na dolní bránu zahrady, kde dnešní procházku ukončíme. Ahoj, tady je krásně vidět, jak už mi lokální zeleň začíná kazit výhledy. Nicméně chtěla jsem vám ukázat jeden z detailů na téhle stavbě. To jsou pro barokní architekturu velice typická tvarovaná okna, kterým se říká kasulová okna. Tohle je přesně ten tvar, o kterém mluvím. A kasule je oděv, který na sobě při mši nosí kněží a který má vlastně tenhle tvar. Pokud si to představíte, tam někde by měl kněz hlavu, tudy by z jeho oděvu vedly ruce a tady by vedly dolů jeho nohy. Takže podle toho se jmenuje v češtině kasulové okno. Dál jsou tady okénka lunetová, nějaká kruhová, kterým se někdy říká volské oko. A z tohohle pohledu se nejsem jistá, jestli dokážeme ukázat ten zajímavý tvar, který tady vystupuje z fasády, z přední fasády kostela, která je za tímhle výklenkem. Každopádně Kilian Ignaz Dientzenhofer
si tady úžasně hrál s hmotou zdí toho kostela a přitom zachoval původní gotickou věž. A vidíte na těch střešních římsách, jak dynamicky pracoval se štíty, s římsou samotnou, s tvarem střechy a podobně. Zajdeme se ještě podívat na průčelí. Před námi je tedy vstup do kostela svaté Kateřiny v Kateřinské zahradě a jeho věž, na které můžete podle okének vidět, že skutečně je z většiny zachovaná ve svém gotickém zdivu. Tady má barokní výklenek se sochou a tahle úprava je samozřejmě už barokní. A skutečně zajímavé je, že to průčelí je vlastně zabudované do klášterních budov, které tady máme. A i ta klášterní budova samotná má docela zajímavě dynamicky zpracovanou tuhletu stranu, tuhletu svou stěnu, kde vystupuje ten střední rizalit z té fasády. Tahle část o 4 okenních osách, omlouvám se za rozostření, z tohohle pohledu kamera moje prsty nerada vidí. Každopádně kostel je zahrnutý do téhle hmoty budov a vlastně i ta boční masa té věžičky s dalšími místnostmi nepřináleží přímo k tomu kostelu. Každopádně kostel má i tak vystupující a prohnuté průčelí o 3 obloucích a tenhle takzvaný portikus, tedy vstupní prostor, který teprve vede ke dveřím do kostela, který po nedávné rekonstrukci vypadá velice hezky a na kterém je krásně vidět, jak si právě barokní architekt Kilian Ignaz Dientzenhofer dokázal pohrát s těmi prostupujícími hmotami, tady s těmi falešnými klenáky na vrcholech těch oblouků, které procházejí tou římsou, která lemuje ten portikus, i s tím, že ty boky toho portiku jsou kompletně zaoblené, vlastně tam není jediný rovný roh a nejsem si jistá, jestli z tohohle úhlu je úplně dobře vidět to prohnutí. Pokusím se poodejít tady stranou, aby bylo ze strany více vidět, jakým způsobem je tahle část vstupu do kostela prohnutá a jak navazuje na zbytek stavby. Tady ještě jeden pohled zpátky do Kateřinské zahrady. Musím říct, že teď, když se stromy začínají zalisťovat a je ranní sluníčko, tak je to vyložená nádhera. Hnedka tady za klášterní zdí probíhá jedna z dalších rušných ulic, sice ne těch hlavních, ale velmi rušných ulic, kudy se jede zpátky k Apolinářské porodnici. A tamhle, schovaný trošičku za stromy, je ten západní vstup do zahrady, kterým budeme za chviličku odcházet. A tady ještě jednou pohled na budovy bývalého kláštera ubitých augustiniánek a kostel svaté Kateřiny Alexandrijské. Na tomhle místě bych vám ráda poděkovala, že jste se rozhodli se mnou jít na jednu z dalších procházek po Praze. Jsem moc ráda, že jste věnovali čas dalšímu z mých videí a těším se zase u nějakého dalšího. Na viděnou.
A ještě dodatek pro orientaci. Tady je vstup do Kateřinské zahrady z té spodní západní části. A abychom věděli, kde jsme, tak tímhle směrem bychom se dostali zpátky ke svatému Apolináři, porodnici svatého Apolináře. A Tak to začalo už tak to zde. tím směrem, který je teďka aktuálně strašně přesvětlený, já se zkusím schovat, děkuji. Tamtou ulicí byste došli na Karlovo náměstí a touhle byste se dostali do Věčné ulice ke stanici tramvaje Štěpánská. Jsme tedy na křižovatce ulic Viničná, Kateřinská, Lípová a u nemocnice. A na tomhle místě finálně se s vámi loučím. Děkuji za pozornost a někdy brzy znovu snad. Na viděnou. Ahoj.